Jak můžete vidět za mnou, rekonstrukce Barrandovského mostu už je v plném proudu. My jsme s tím samozřejmě počítali a tak jsme pro vás již skoro před 2 lety natočili takový návod, jak se co nejrychleji dostat přes Barrandovský most bez Barrandovského mostu. Ahoj! Stejně jako minulý rok jsme se i letos rozhodli uskutečnit závod mimo jeden z pražských mostů. Tentokrát se budeme vyhýbat Barrandovskému mostu, který sice není v tak špatném stavu jako most Libeňský, ale o to více by se projevilo jeho uzavření, neboť je daleko více vytížen a daleko hůře by se objížděl. A právě proto se nemá uzavřít úplně, ale bude se opravovat po etapách, aby zůstala v provozu vždy alespoň jeho část. Ovšem i to přinese obrovské komplikace v podobě kolon po velké části Prahy, takže se pro Barrandovský most stejně bude muset najít nějaká objízdná trasa. Teď k pravidlům. Závodníci budou mít za úkol dostat se odtud, z ulice Na Mlejnku, na druhou stranu Vltavy na parkoviště v Hlubočepské ulici, a to aniž by jakkoliv použili Barrandovský most. Tak, právě tady řešíme velmi důležitý problém, a to je, že máme nejlevnější GoPro, co se dalo sehnat, a musíme vymyslet, jak mi ho dát na hlavu. Tady pan vrchní technik nad tím přemýšlí, skládá Rubikon, ale nějak mi to nepasuje. Proč ti nejde? Nevím. Číňané to nevypočítali. Jo, to bude pasovat. Můžeš to natáčet takhle. Jo, výborný, to se mi fakt bude hodit. Teď si představme soutěžící. Na lince X118, kterou obslouží člun, je nasazen raf. Tak rafe, proč právě po vodě? Protože chci vyhrát. Vsázím na nejkratší trasu. Dále tu máme X125 s Danem, který pojede na kole. Proč jsi vybral právě kolo? Tak, stejně jako je 125 autobus asi s nejvyšší průměrnou rychlostí, tak si myslím, že i já dosáhnu nejvyšší průměrné rychlosti. Aha. A protože můžu jet přes Vítoňský železniční most, tak si myslím, že tento závod můžu vyhrát z důvodu poměrně krátké trasy a vysoké rychlosti a hlavně i toho, že se vyhnu všem možným kolonám. Zdravím. Jaká byla cesta? No, cestou jsem čistě náhodou potkal Dana, který je úplně stejné rychlostí jako já, což je 52 asi. Dan říkal 60. No, je to možný. Tomu takové trů na kole by věřil spíš, jo? Ne, já jsem nejel 60. Tak ne, no. A možná on jo, když mě předjížděl, no. Následuje X170, se kterou pojede Aslanex, a to v autě. Tak pojďme za svátečním řidičem. Aslanexi, proč jsi vybral auto a kudy se vydáš? Hezký den přeji. Rozhodl jsem se využít automobil, protože to je nejpohodlnější a nejefektivnější. Ale oni mě donutili. Nemám s nimi společného, já jsem tím jet nikdy nechtěl. Jestli je náhradní doprava skutečně zapotřebí, se rozvíme díky Anlexovi, který si to dá pěšky, nebo spíše poběží? No tak samozřejmě já jakožto normální člověk poběžím, protože jsme v rychlé době, člověk se potřebuje rychle dostat z bodu A do bodu B, prostě běh je efektivní. Chůze je krásná, já chápu, že spousta lidí chůzi musí preferovat už jenom kvůli tomu, že jde do práce, nechce se spodit. Ovšem běh. Aspoň uvidíte, jak já se krásně zadechám. Stačí vyběh a jo, kvůli poběžím, protože já jsem samozřejmě chytrý člověk, takže jsem si vybral most inteligence. A jako poslední se nám představí Martin s Ondrou na lince X190, kterou zastupuje MHD. Tak kluci, proč jste si vybrali městskou a kudy pojedete? No, tak my nejsme žádní běžci a nemáme možnost řídit ve svém věku auto nebo motorku. Tak pojedeme tramvají na Dvorce a poté přívozem.
Jste připraveni? Jsme. Tři, dva, jedna, start! Zdravím, tak já jsem dostal za úkol jet autem, fakt za to nemůžu, fakt zaručuju, že nikdy bych se na tohle neprodal, teda asi jsem se vlastně teďka zaprodal, no ale zdá se. Tak teďka jsem málem sundal popelnici, výborně, ale já už jsem párkrát jel autem, nebojte, zdravím. No to asi nemá smysl, podle mě už jsem to prohrál jako. Ne, hele, teď mě pustil, tak já ho sundám, dělej. Blbý je teda, že ve městě je 50, jsem se dočet. A bohužel ten závod je jako po městě. Tak, k trase. Já jsem si zvolil trasu přes most závodu Míru. Ještě jsem se rozhodoval taky zároveň mezi trasou přes Palackýho most, která je kilometricky kratší. Ovšem, představte si, jo. Máme zastavený Barrandovský most. A kudy asi lidi pojedou? Přes Palačák, který už teďka je narvaný tramvajema a normálníma autama, no tak to by nikdy člověk nepřežil, takže myslím si, že tu dobu, kdy se nedá jet přes Barrandovský most, tak bude rozhodně lepší jet přes most závodu Míru. Yeah.
Tak můžeme vidět tady kluky na Hlubočepích. Už pravděpodobně vystoupili z autobusu a míří tady k nám. Tak uvidíme, kdy se tu objeví. Tak jste to viděli sami. Kolo, které skončilo na prvním místě, ukázalo, že pro přepravu po městě se jedná o nejlepší dopravní prostředek. Hned těsně za ním se umístil člun, a to hlavně díky své nejkratší cestě. O něco déle jsme potom čekali na běžce, ale ve zdravém těle zdravý duch, že? Na čtvrtém místě se umístilo auto, protože je to prostě auto a bez Barandovského mostu se objízdná trasa hledá těžko. A poslední skončili kluci z MHD, a to zejména proto, že jim ujel přívoz. A to už je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám závod líbil, protože mě se líbil, a těším se zase někdy. Čau. Předěl zprava, ty. Prosím. Pane techniku, podařilo se? Ano. Hej, ty seš boží. Hej, mám kameru. Jo, paráda. Tak ale uklízet to nebudu. No to já si uklidím, no.